Tak jo, přátelé, jeden ze skvělých zápasů jsme před chvílí viděli. Doufám, že ten další nebude o nic méně kvalitní. Přece jenom dlouhá řežba je to, co nás vždycky baví. No a když k tomu přihodíme nějaký early junglery v podobě Olafa a Nidalee, tak to má šmrnc od začátku. Popiju midu? Jo, já to popiju. Ale bacha na potu, já budu junglerom. Jenom slowly. Já bych se nebal vůbec. Má jungle, má flash. Jsou tam vešterek, jo? Minimálně. Ne, to vyhrám. Já kečuju bot. Jo, kečuju bot, když se pojím. Ale já ti dám Heralda na mě, co ty na to? Jo, to dobrý nápad. Je to mokej. Support má, support flash. Za minutu. Co dělá kocourek, ty vole? Je Leon first time? Jo, zabijem vás na hukarku. Leon na habroje, Leon na habroje. Nice. Já jsem měl ještě chvilku počkat. Ojojoj. Random, který se tady najednou objevuje mezi třema lidma, je schopný jednoho z nich okamžitě zabít. Checkfighter ale stále bojuje. Random skáče dopředu, kocourka nakonec vládne zabít taky. Teď už to pouští Zimoro je zrýlá, Adam, ale Remiče je tam docela dost. Netrefuje, ale poslední kvéčko. Jeden hit tam chybí. Hlídám punk. OK. Vyberem mi pravo. Jdeme, jo. Je John. To zaultím. To můžeme ale vyhrát, ty 4v5 pojde. Já to flankujem, To mám flankujem. Na máčko. Můžem určitě. Nefiniš těma vejtera prst. Ezreal. Můžeme. Okay. Hej, Leona? Dáme double tipy mid, pojďme. Já jsem pokoukat na účko. Mám pentu, guys? No, penta. Dobré, tam pentu. Je to penta, neber mi to. Okay, jdeme, bude to penta, prosím, penta, guys, nebuďte hrozný. Je to tři penta. Já nechá. My si to zoberieme. Co hruvo nevidíš a pak sám pentu, ty vole. Já vyhlu. Hej, dneska pentu. Vole. Já pošlu top. Ale čo, hej, poši. Já řekl, jo, to zvolá. Mám lagy, pauza. Ne. Já nemám. Já jsem Vaj, kde je to? Vigar. Ty mi jdeš, no. Lebo! Nemůžu...